Ahoj, já vás vítám u mého nového videa a dneska je tady se mnou kdo? Ex-Mercer, zdravím všechny tvoje fanoušky. No, tak kdybych nějaký měla. Ne, se srandu, ale myslím, že jako, že se tam někdo najde. No, hrajeme na Game Teamu, určitě tady to znáte. A teďka hrajeme sněhuláky, pokud se nemýlim. Máš pravdu. Ano, tak. Jdi pryč, jdi pryč, jdi pryč. Ty hráči Jdi pryč. Ty sněhuláci jsem vždycky ležou, ty. Já vím, ale mě štvou ty čorky. Jo no, jak oni tam... Hop. Zatím se vedu dobře. Já ještě líp. Ne, dělám si srandu. Ale ne, já jsem druhá, víš, takže jako fakt si vedu hodně dobře. A to je první. Takhle je to dobrý, takhle to taky dělej, takhle si to dej až do výšky a potom to dělej. No právě. Jsem pořád druhá, ne, jsem třetí už. Jo, ty sněhuláci sem lezou. No jo, no, už jich je hodně. Co to je? Koulovaná. Koulovačka. Super. Mi jde snad nejlíp. No tak, dejte mi koule. Jdeme na to. Pojď, hezky já. Ne, už mě trefili. Hej, ale předtím, když jsme hráli a tak mi to úplně, myslím, že poprvé, tak jak jsem byla nějaká, nevím, druhá nebo kolikátá jsem byla. Tak. Já potřebuji nejvíc skory. Dobrý, pojď. Dobře, zatím se vedu dobře. To tady je hodně hráčů. Jo? Jo, dobře, z velký dal. A on mě zabil. Teď tam mě tady štve. No dobrý. To byla nějaká holka, nebo jako, já nevím, jestli byla holka, ale měla holčičí skin, tak jako. Sakra. Já jsem teďka se dobře hezky vedu. Já taky. Hej Pájo, ty jsi byl přímo přede mnou, vím, že on tě někdo trefil. Ota, tady to dám, tohle dám. Jo, dal jsem ho. Super. Fakt? Jo, já nevím, jako jestli ti vám říká Alexi, nebo jako já ne. Jako. No, Alex mi říkají normálně. Já na to nejsem. Jo, teď je tady super dobře killuju, ne? No spíš, je tady... Ale Pájo. No, jo, tady jsem. Jsem tě trefila já, když tak. Jo. Ty vole. Teda Alexi, no já nevím jak ty, jako já na to nejsem zvyklá. Dobrý, to je jedna. Nejsem čtvrtá, to zase není tak špatný. No, není. Ty seš kolikátej, ty seš nějaký, no, on se když tak jmenuje ta máma les, nebo něco takového. To AMALS, no. To AMALS. Pojď, to dám. Jo, už mám plno, maximálně tady 10 živý. Jo, no a přesně tolik ti to dá bodů, já jsem druhá, hej. Se docela držím. Jo, na tom stromě nikdo je káci, ne, jenom já. To máš dobrý. No právě. Jsem druhá zatím furt. Jo, už tady někdo se mnou kope. Hej, já jsem druhá. Ten Oto je první, jak jsi říkal, že jsi se s ním bavil. Jo, no. Stala jsem to tam. Ne, já jsem to zase... Jo, ledoborec, To je moje oblíbený, já. Hej, když by ten Oto spadnul, tak by jsem ho ještě mohla dohnat, a kdybys... Jo, už. Já jsem málem spadla, to tam úplně podobně. Já taky, jsem kopl pod sebe. Pozor, hlídej si jít záda, jo, oni můžou jít ze zadu, jako. Ne, já jsem spadla. Ne. Hele, Oto, zkusím ho dát. Hej, ještě nespadnul, on má 100 bodů, já mám 79, jsem na druhém místě. Tohle dám asasina. Tohle dáme. Pojď. Pojď Alexi. Tohle, ne, mě jsem spadl. No jo, já jsem teďka tady slyšela. Teda neslyšela. 4 bodů. No jo, 104 má. A ty máš 54, no.
Jo, když tak IP na tenhle server bude určitě v popisku. Si zapařte. Ono to je strašně slyšet, jak mačkáš do té klávesnice. Hej, oni už mě ani nepředbíhají. Čau, jsem za tebou. Už tam jsou jen 3, nebo tak? Za tebou. Jsem za tebou. Pojď. Jsme fanoušci. Jsem tady. Za tebou jsem, vedle tebe. Jo, no, on je Iron Man, tady to je. Jsem tady jenom jedinek. Já jsem pořád druhá. Lidi tady mají jenom tady mají málo lidí Ironmana, takže... Sorry. Hej, už natáčíme 5 minut. Daniela spadla. Hej, už tam jsou jen 2 a zbývá 20 sekund, takže jako buď nám to takhle ulehčíte, že jeden z vás se jako... Hele, Otto versus nějaký, já nevím, kdo to je tam. Ale Otto je vážně dobrý docela. On je dobrý. Ale já jsem byla v tom ledoborci, jsem tam byla fakt lepší. Ne, to moc nemám ráda, ale OK. Tady to taky ne, to je to nejhorší, co tady může být. A už to začíná. Byla jsem tady první, hej. Škoda. Ne. Sakra, jsem druhý tady. Tady bude, tady se to objeví někde. Ne, tak ne. Já se počkám tady se to někde musí objevit. První! Jsem tady první! Tě se to objevilo úplně u tebe. První jsem tady byl. No to nekece, to jsem tady byl první. To je mojí poprvý. Kde to je? Tyjo, to bylo přede mnou a já jsem šel úplně někam jinam. Tamhle! To dám, ne, kaktus! No. Ale ten kaktus vážně je docela rychlej, on byl i minule byl rychlej hodně. On má nějaký speedy. No ano. Dárky. To mě moc nebaví, jakože. No, ale já si myslím, že docela přitom získáváš. Ironman rozbaluje dárky. To jsem teda ještě neviděla. No, hele, já jsem skočil a pode mnou se objevil dárek. Hej, viděl jsi Avengers? Jo? Jo, a viděl jsi takový ten díl, jak tam byl ten Loki? Ne, neviděl. Škoda. Hele, dárky, tam jich je plno, tam jich. Hej, já jich mám 99, je tam 100. Speedy. Hej, 101 skóre a 10 tokenů jsem získal, hej, dostal někdo koně. Já no. Já nevím, kolikátá jsem byla. Já jsem byla asi nějaká druhá, nebo tak, já nevím, koliká tam se fakt byla. Hej, Otto byl první a získal koně, já jsem byla druhá a nezískala jsem nic. No ale já už vlastně ani nic získat nemůžu, víš. Tak co jdeme se zahrát? Tak se kam můžeme jít zahrát Bed Wars, znáš? Jo, Bed Wars znám. Tak jo, já už tam jsem a jdu si teda vybrat, jdu tady do té knihy. Tady taky. Jedu do toho portálu, jo? No teď já tam jsem taky, aby nám to dalo ty. Hej, tak pojď do modrýho týmu, pojď. Jsi modrým? Dělej Alexi. Jo, jsem tam. Dobré. Jo, jsme tam oba. Jo, jsme tam spolu, no, tak je to v pohodě. Tady to jsou vyznamenání a ty fakt nepotřebuju. Ale jo, mě strašně Bed Wars baví, jako my jsme to včera s kámošem hráli třeba 3 hodiny. No to přeháním 3 hodiny, spíš 2 nějaký, ale tak jako. Já jsem to hrál s Péťou a s Mirkem a jako to nás baví hrozně jako fakt dobrý. A kde seš? Já tě nevidím, tady seš, ahoj, jsem za tebou. Jsem tady na portálu. Hele, tady je úplně creeper, tyjo. Fakt, ukáže. Hele, ty creeper tady je. Hej, za 12, 10, ne, aha, to je, jo, za 11 sekund, za 9 sekund začínáme nějak. Za 10. Ne, já se nikam nechci to. Jo, takže jsme v modrým, za 4, 3, 2, 1, dělej. Hej, Pájo, tak se připrav, no, Alexi, se připrav. Teď. Jo, už tam ty bogy, já jsem tady úplně skočila. Drugo. Kde ta? Tady si musíme nazbírat nějaký. A oni to pořád čorkujou, tak je to těžký. Alexi, co mi to tady čorkuješ ty? Sorry, já si jdu něco koupit. Ty mlmexy, já nevím, jak tě má říkat. Mlmex ti budu říkat. Ne.
No a kde si jako máme kupovat ty věci? Nevím. Tady to je nějaká divná mapa jako. Počkej, tady by někde měl být ten. Vesnička. No teď jo, počkej, a kde on je? On tady není. Si děláš srandu, ne, on tady není. Jestli on není ve prostředku někde, já se tam tu podívat. Jo, asi tamhle bude někde. Jde. Jo, tamhle je. Je? Myslím. Hej, tady je bacha zelený. Tady se bijou. Au, já se bojím. Ale to je za tebou. Pojďte do něj, schodíme ho. Jo, zdoli jsme ho. Au, oni jdou po mně, pojď. Počkej, Pájo, uteč. Nebo Alexi. Dobrý. To nemá. Zlato. Hej, já mám 3 ty zlatý. Ale už strhám. Hej, už jdou do nás. On ne, tady tam se mě bojí jak praso. Jo, já jsem ho schodil, super. No já potřebuju nějaký jídlo, nebo já tady... Já se ho dala, hej, ale oni mi to čorli. Já teď nevím, jaký je náš ostrov. Hej, ale... To se nerozezná. To je žluté. Ale já už nemám, já mám 2 HPčka, help. Je dochází rychle hunger bar a to se mi moc jakože nelíbí. Jo, se ho dala, hej, a získal jsem Tady je nějaký... cihel. Tady je... Hej, počkej, a už jsi našel toho vesničana. Mám 56 cihel. A už jsi našel toho vesničana. Nenašel právě. Hej lidi, pokud budete vědět, kde je ten vesničan, tak nám to fakt řekněte. Teda pokud jako v průběhu To je videa. iron, ten si vezmu. Já mám 3 irony. Já mám 5. Kde? Vesničan? Já mám 3 irony a 3 igoty. Ale pojď, bytku. Ale já mám fakt, hej, já potřebuji Já jsem to schodil, super. Já potřebuji nějaký ty Ale super, tady je Iron Man. Kde je, a kde je ten vesničan? Já nevím právě. Jenže jako já už nemůžu vůbec běhat, protože já mám 3 hungerbary a 2 srdíčka, jako. Já jsem spadl. Si to představ. Já jsem spadl, protože... Asi jsem viděla, jak si spadnu. Mě to se pořád vrací zpátky. Jo, tady je těch cihel. Tady je těch no. 30. Já jich mám 64 a 25 jich mám, takže. Tak. Ne, to je ten Disco Creeper. A on mě zabil, hej, on mě zabil. To je ten Disco Creeper, to je ten Disco Creeper. To je ten Disco Creeper. Yes, on spadnul, my jsme ho zabili, my jsme takhle schodili úplně dolů. On lítá. Kdo lítá? Ten disco. Hej, jako já se jdu podívat tady potom vesničanovi, já ti to potom řeknu. No. Já tady hledám celou dobu. Mě se někdo schodil, já nevím, co se stalo. Hej, tady. Cihličky zdarma cihlu. No jo, oni se ty vážně objevujou nějak. No oni... já jsem spadl znova. No a believe I can fly. To ta ruka mi nejde vůbec vidět, jako jsem ten Iron Man. Hej, vypadni, pojď, běž pryč, ty. On má ale Golden Apple, kde ho fakt vzal, ale... Kupuje od vesničana, ale já nevím kde. No jo, no ale jako kde je vesničan, to mi řekni. No to jako nevím, právě to chci zjistit, právě já tady chodím, ale vidím tě, jedu tě proti. Hej, čau. Iron Man tamhle je. Ne, já jsem spadla, já jsem myslela, že to skočím, ale neskočím. Neskočí, no to je, když tam byl o 1 blok jako víc, tak bychom to skočili, ale tam není o 1 blok víc, takže... Už to zkoušel, jo? Jo, já už jsem to zkoušel. Hej, co se stalo? Tým, my jsme vyhráli. Tak jdeme ještě jednou? Jo, jdem. Ale jako je to fakt, to bylo vážně divný. Tak, jdeme za jaký tým? Za jaký tým? Počkej. Jo, 14 minut, dobrý. Ještě tak jdem třeba za zelený, tam nikdo nehraje. Jsi tam? Okay, jsem tam. Jo, hej, a už jsme hned plný. Jo, jsem tam, super. A ono je tady 16 ze 16 hráčů normálně. Já se tam chci dostat sem. Jo, hej. Jak oni se tam? Já už jsem se tam dostal, jo, jsem tam. Hele, Iron Man je pode mnou. Dva Iron Mani.
Tady už konečně nějaký Iron Man se tady našel. Co? Ale neříkej mi tady mým pravým jménem, jo? Jo, nevím. Nebo už si řekl. Ne, neřekl. No tak mi takhle, když tak mi říkej Craft Girl nebo Mine Girl, to je jedno celkově. Mine Girl. No dobrý. Ale už to začíná za jednou vteřinu. Teď. Jo, hej Pájo, takže jsme spolu. Sorry, já ti pořád říkám. Tady je ten vesničan. Tady je. Tak to byl asi nějaký bůh, podle mě. No možná, no, ale jako oni ani ty ostatní ho tam neměli, ne? Nebo jsi to zkoušel? Já jsem oběhl skoro celý, ale to, co tady čorkujou, to nejde. No jo, no, nejde. A oni to teď čorkujou všichni, jak je to těžký. Já si nic nemůžu koupit, protože... Tady byl jeden. Já chci aspoň ten jeden, kdyby mi dali. Ne, se to mám mělo. To mě to vůbec nedává. Oni ti to, hej, já mám jedno. Já mám dvě. To ale tady ten disco paňák vypadne. A tady ten disco paňák vypadne, on tady stojí a on tady pořád stojí a stojí. No tak jako já si jdu aspoň koupit to brnění, protože jako co... Já nic nedostávám kvůli ní. Jo, mám jednu cihlu. Fakt? Jo. Aspoň něco. Tak co tady máš, pane velkomožný, co tady máš? A on tady pořád jako je, takže on je to pitomý, jako jde pryč. Hej, ty já mu napíšu. Aha, sumo. Nějaký sumo. Já chci nějakou dobrou tu. Já chci chestplate. Hej, já jsem mu napsal, hej ty disco, běž pryč. Hej ty disco, no, to je dobré. A on už šel pryč normálně, pojď sem, můžeš se mít. Jo, dobrý, já si... Čepice, Iron Man s čepicí, tyjo, dobré, to jsem zabil. Iron Man se zelenou čepicí, to je fakt jakože super tohle. Si vezmu. No a teďka mi zbyl jeden bronz a za to si koupím aspoň tady to. Já si jdu koupit tu paličku, tu sumo paličku si jdu koupit. Obušek? Obušek, no. O co to je? Sumo palička, to tak vypadá. Sumo palička. No a ta sumo, no, ono to tak fakt takhle vypadá. Já budu celý... Palička, ty, to je fakt divný. Že jo. Kromě hrudníku jsem celý ten... Kolik máš bronzu? 3. Já mám 22. Já si jdu teďka šetku. Jídlo, ale jako, počkej, já si on mám gondu. Obušek. Já si jdu, a ne, vlastně, a tady asi ani ty bronzy nepotřebuju, ne, oni už to tady je udělaný. A já my se potřebujeme dostat tamhle na ty, aby nám to dávalo ty. Ten obušek má knockback, tyjo. Ale my jsme tady jenom my dva, ne? No oni někam šli, víš. Jo, oni šli tam do prostředka. Ty chytrolíně. Hej, já tady jdu stavět. Jdeme pro železo. No teď jo. Si můžeme koupit meč? No ty jo, tak jako hele, co tady asi dělám, Alexi? A jo. Hej, tady k nám někdo dělá cestu. Sumo palice, do boje. Kde? Tady. Ale tam jich je. Já má luk. Tady je tolik bronzu, já jsem si to všechno vzala, hej. Ale on má luk jeden. Mám jedno HP, mám to seš ty, aha. Ale on jeden tam má luk. No tak si to koupil, ale jako nevím, jestli na to bude mít čípy hodně. No, já chci jídlo. Dejte mi jídlo, prosím vás. Super. No hej, tamhle jsou modří a oni už tam jsou, Pájo. Hej, tamhle tady zase ten Phoenix, jak jsme si s ním volali. Jo? Já se bojím, hej, oni tam jsou ty modří, jak jsem tady dělala tu cestu. Fakt. No, jď se podívej. Hej, bacha, červenej! Do něj to dáme. Suma paličkama, do něj. Jo, už je za plotem, už je po něm. No je, no, musí být po něm. Co? To je... Co tady čerkuješ ty? Ne. Yes, já ho zabila.
Hej, já mám z něho věci, pojď, ty seš, ale měl by se zase spavnout, ne? I když tě zabil. Ne, já jsem už naspal nějakou toho portálu. Ty by to úplně vyhodilo. Jo, Tak jako... je divný. Je to většinou, to by nemělo. No Tak jo, no nemělo. Já tebe tady počkám. No tak ok, no, tak zatím mě můžeš poslouchat, jak tady budu mluvit. OK. No, já nevím, jako mám, no jenže já nemám žádný, tak ono je to těžký, oni si to tamhle už obsadili, my máme asi to tamhle, víš co, já jdu do prostředka a jako já si jedu tamhle podat. Či jako když už tak, aby mě už zabili, víš. Jo. Já zabila. V pohodě, ne, jsem ho úplně... On mlátil. Ne, ale on tady šel po té cestě, ne, z toho. Jo, no. A já jsem ho zrovna to, ne, úplně jsem ho úplně vybušila. Už mám ty zlatý igoty, ale ještě... Ne, já jsem spadla! Ne, se 4 igotama. A možná, že mě to taky vyhodí. To naštve, no. Jo, hej, mě to vyhodilo taky. Jsem tady na portálu. Tady. Jo, čau. Tak, počkej, jak já si jdu jen to, tak taky. Hej, mě to nedalo, byl si do druhé intence Bed Wars. Dalo ti to věci, nedalo, viď? Jo, hej, už mi to dalo věci. To už taky. Hej, tak pojď do blue týmu. Do modrýho týmu, pojď. Jsi tam? Jsem tam. Ještě jeden. Já skočím. Sem. Umíš sem skočit? Kam? Sem. Jo, to, čekajte, to natáčá, jo, dobré. Ty jsi si změnil profilový obrázek. Já. Už je natáčíme 22 minut, hele, už. Jo, tady, hej, tady, počkej, tak ještě tady to teda, ale. No ok, ale bude to dost dlouhý, tak za to buďte rádi. Čiže už bych to měla dávno ukončit. To dáme jenom kvůli vám. Jo, tady to mám strašně ráda, tady tu mapu, protože to se mi strašně líbí. To děláme jenom kvůli vám. Jo? Teď hrajeme, no, jenom jako, protože jinak už bychom to nenatáčeli, takže. Mám jeden ten železný igot. No, kecej. Nekecám. Se máš. Ale už mám ofu 9. Oni skáčou se Ty mi to celý totiž čoruješ. No, nesmíš se. Ale mám zlaté. No tak tam z toho taky totiž padají, víš. Tady jsme včera hráli s kámošem. Ho. What's up, man? What's up? Co? Nic, hej, máš nějaký, hej, můžeš mi to už přestat čorovat, už mě to štve. Jo, tudy se vyleze. Tak pane vesničané, já si nějakou dobrou zbraň, takže mi... Hej, už mám jeden ten železný igot. 23 minut už. Takže mi dej tady ten. No, a jako co teďka, mi to tady zase někdo bude čorovat. Jo, hej, on to tady zničil, teda ona to tady zničila. Yes! Já mám 2 ty, hej, to se mi hodí. Jak to, že já si nemůžu vzít tady ten? Víš co, hej, ale jako teďka se tady odsaď nedostane, jo, dostane, protože ona jsem vlastně dala ty. Jej, ona vypadla, to se mi hodí. Já chci tady ten Sharpness a Breaking, ten, já na něj mám, ale ona mi to nechce dát. No tak já si koupím tady tu. Já si jdu koupit ten nejlepší meč, co tam je. Já už na něj mám. Tak ne nejlepší, ale ten druhý nejlepší. Já na něj mám, ale mě to nechce to. Ty vole, tady to je. Musíš takhle mluvit. Sorry. Pak se omlouvám, jo. Jo, v pohodě. Ale dvě zlatý. Hej, máš 2 zlatý, já potřebuji jenom stříbro. Teda stříbro. Já nevím. Na já už mám na ten nejlepší tady, co tady je. Jo. Ne, nemám. Ale na ten jako ten předposlední level. Já nevím, tady já si ani nemůžu. Jasně, ono to je na levely, takhle. Aha, už chápu. No blik, to je vážně překvapení, viď? Co ten tady jako dělá? Že ono mi to potom jde, víš? A já! No a jak se teďka No právě!
Sakra, pomoc! No, tak a to je průser. Musíme tady to zničit, ale jako nesmíte se mi tady plést. No, právě. Já jdu na shift a nebudu mi tady radši plést. Pájo, znič to. Já nevím jak. No. Já tady dostávám železo. No česky to znič, dělej. Mně to právě, že nic nedává. Jo, ale to byl blbý nápad. Mhm. Ne, Iron, to, že já nemůžu lítat, jo, jako... Hej bacha, on to tady už ničí. Někdo to tady ničí, ta holka asi. Pomoc nám, prosím vás. Jo, ona to tady zničila, ještě tady to znič. Ona nám to tady bude ničit, určitě, já jí pomáhám. Já to možná zničím, tak mi nelez do obličeje. No, dobrý. Já to nechám, ať ona to zničí, protože to... Já to zničím mým železem, to půjde rychlejš. Máme s nám. Hej, ono už tady je, už to jde. Dobrý, jo. Já jsem se už taky bála, že nás to tam uvězní. Jo, tady jsou. Hej, ona to tady zase zastavila. Ona to tam normálně zase zastavila. Hej, vylez, ona to chce tady zastavit, vylez. Počkej. Vylez. Co proč tam to? Ona to chce právě že celý zastavět, chápeš? Tak to bylo dobrý. Tak to bylo dobrý. Já se jdu kopit nějaký jídlo, nebo tady zemřu hladu. No neříkej. A tak sorry. Já ještě jeden potřebuju. Ale já mám sták. Já si tady koupím úplně maso. Já potřebuju totiž, hej, nemáš náhodou ten železný iGot? Mám? Kolik? 6. Hej, a budeš ho něco potřebovat? Co? Budeš ho na něco potřebovat? Já si chci vylepšit ten, no, kolik chceš jich? No tak teďka už asi nebudu, já nevím, počkej, máš nějaký ty, jak se to jmenuje, zlatý iGoty? Jo, 3 mám. Dáš mi je? Co? Si mi je dáš? Ne. Počkej, jo, jako dám, já se jednou kouknu. Nebo počkej, tak já nevím ještě, já možná, že je nebudu potřebovat, ještě nevím. Já chci tenhle ten hrozně, ale já na něj nemám, protože já nejsem level... Já ti ho možná dám, počkej, já teď nevím, víš. Já nejsem level 2, já potřebuju level 2, aby jsem... Nepotřebuješ. A mě to nechce dát, jako. Tak tam jenom zkus kliknout. Počkej, jako chceš ten meč, který je level 2? Jo. Tak já ti ho dám. Fakt? No, tady ho máš, tam si ho vezmi, já ti ho dám klidně. Ale já... chci za to prachy, chci za to taky nějaký jako money. Chci za to... Dám ti jídlo, chceš? Ne, chci za to, kolik to stojí, počkej. Kolik stojí ten meč? Stojí 3 ty, takže mi dej 3... Železný. Jo. Tu máš. Hej, on to chytnul, ona to ta ženská chytla, až mi to vrátí. Nevadí, na. Jo, dobrý, už mi to nečerla. Tady to je. Taky se něco z toho, už jich mám 10 těch. Já už za chvilku nebudu mít. Tak tam něco nazbírej, když tak. Železnej. Já potřebuju železo. Ačkej, já tady to stojí už 5 a já nemám ještě 5, ale ačkej. Tady stojí 7 a to bych si jako mohla koupit. Ale ne, ono se ti to tam nezobrazuje, ale když na to klikneš, tak se ti to tam tak se ti to koupí automaticky. Tak já si jdu koupit nějaký brnko. Už chci být nějaký vyplněný už. Jak to, že mi to nechce dát? No ne, tak jako jen na to klikni, jako. Pořád mi to nechce dát. Ne, počkej, no tak já nevím, jak to, že ti to nejde, tak já ti to koupím a ty mi za to dáš money. Tak to chceš. To jeden ten proužkovej. A co chceš ale jako? Brnění, nebo co chceš? Brnění a to proužkovaný chestplate a s tím brnění 1, no. Brnění 1, no tak to řekni. Level 1, brnění level 1, no, ten proužkovej. Tak počkej, pojď sem. On nám to tady potom nikdo nevezme, pojď sem. Jo, tady máš.
Tady máš ty Jeden. money. No, Tady máš ty money. děkuju. Money, YouTube money. Jo, budeme vydělávat YouTube money. Money. Dělám si srandu. Ještě si tady dokoupím nějaký to modrý oblečko, aby... It's gonna play, baby. Hej, nemáš náhodou zlatý iGot? Mám? Kolik? 5? Dáš mi? Co? Dáš mi, počkej, já ti to řeknu kolik. Já potom ti to vrátím, až na to budu mít. Dáš mi 3 ještě? Jo, moment. Já ti to potom vrátím, až to. Jo, tak já ti dám 3 teda. Pojď sem. Tady. Do naší skrýše. No? Tady 3, jo. Jo. Jo, díky. Já ti to potom splatím. Hej, oni asi už šli. Jsme si postali, jo, tady v tom, takže necháme zavřeno raději. Necháme zavřeno? No tak ne. Tak to nechce. No nic, tak. Hele, já jsem zapomněl úplně, že já mám hlad. Já se napod. Hej, nechceš... Ne, dobrý. Co? Jo, já ti tady splatím ten jeden zatím, ten zlatý iGot je tamhle, tady leží. Tak se ho potom vezmi. Jo. Co by jsem si tak mohl koupit? Tak počkej, já ti to hodím, aby si to vzal, počkej. Už má 3, super. Ještě ti splatím jeden, hele, ještě mám jeden, já ti ho dám. Takže to mi 2, nebo? No, ještě si vezmi tady ten, no oni šli tam, víš, dopředu šli. Jo, už jako šli jako Bojovat. lovit. Hej, tak jdem taky asi už, ne? Kdyby jsme tam šli taky? No, já už bych taky šla, protože... S tím mečem jako už, jako že by to mohlo... Hej, protože už natáčení je 32 minut, víš? Jo, to je půl hodiny. No jo, no. Tak ještě tady to dohraju. Hej, tak jako teďka se tam ještě vydáme a když prohraju, tak už jako fakt nebudu natáčet, protože to už by trvalo fakt... Tahle výprava je jenom ku vám, jo, jako... No jo, no, takže se jako... Si s nima pobít. Hele, škoda. Hej, bacha, tady je modrej. Aha, on je vlastně s náma. No tak to byl pěkný fail. Hele, já si jdu Bacha, je tady modrej. Aha, on je s náma. To se to plete. Ty lávový hlavy, to vypadá. Mám tady nějaký věci, tady nějaký ležely, ale No to, já nevím. nic moc. Kde jsou všichni, tyjo? Hej, počkej, ale jako fakt já nevím. Ale melouny! Hej, počkej, ale to je jako, a oni se asi totiž ty Ale já jsem ji sebral. Hej, pojď na žlutý. Kde jsou? Jo, Tady, pojď na žlutý, pojď jak jdu já. Já už jdu za tebou. Hej, oni se ještě vylepšují. Ne, tady je náš modrej. Tam na ně šel, ale nevím, jako proč šel spát. Hej, tady, ne, oni mají šípy, tam nechoď. Tam nechoď, oni tam mají šípy. Tohle. Hej, víš, jak bychom na ně možná mohli vyzrát, že bychom tady odsud takhle stříleli. Ale tady nikdo není. Kde? No nahoře. Hej, pojď na červený teda, ale já nevím, jestli tady jsou červený. Ne, ty nejsou. My jsme jenom proti žlutým. No a kde jsou jako všechny žlutý? Já nevím, asi se pozabíjeli, nebo já nevím, co se jim stalo. A pozor! Šíp. Šípy. To není dobrý. To není fakt, že dobrý. Sheeping. Tohle. Pozor! Tamhle jsou. Honím. Sorry, honím. Pozor. Utíkej. Jahu, oni mě bouchají. Hej, já se musím udělat nějaký bloky, jinak to nejde, jinak je nikdy neporazíme. Jo, my si musíme koupit. No, když on je tam vlastně už sám jenom, takže ono je to jedno. Jako, no jakože jo, to. Potřebujeme bloky musíme si ji koupit. Já se cestu, ale že Jo, hej, a dokončíme tady to, dokončíme v dalším díle, takže si musíte počkat na další díl a potom.
Jo, a další díl bude možná i se mnou. Jo, bude na 100% s tebou. OK. Tak blokiska 64 bloků, jo? Takové. Já nevím kolik, já jsem si teda vzala radši Ender. Já jsem si vzal 64 tak 2 staky bloků, jo? Jo. Takže to bychom... Já mám jenom 9, já nevím proč, ale to je jedno. Takže my se potom s Naty ještě domluvíme, kdy bude další díl a jako... Naty? Naty... To je moje kámoška, ale ne, tady ta ne. Ale fakt, já to myslím, že bude. To víte no, láska na první pohled. Jasně, jasně. No to jako děláš, jako kdyby to nebyla pravda. Není. Ale tady, hele. Ona se už zabil, no. Čo? Oh shit. On si myslí, že tady jakože když tady bude mít nějaký luk a šípečky, tak jakože mě, já jsem ho zabila, hej, hezky já. Já jsem ho zabila, já jsem ho celýho dodělala. Takže jsme vyhráli, ne? No takže ani jako tak, že to nebudeme muset dodělávat tento díl, ale OK. Takže si myslím, že tady to už je tak všechno. Myslím, že se nám docela s Alexem to povedlo. A... Chybičky drobný tam byly, no, za to se moc omlouvám. A no, tak takhle. No a tak asi čau.